Dobrý den, moje jméno je Jan Petr a pracuji u Hasičského záchranného sboru Libereckého kraje a právě s kolegyní Lightgebovou a s plukovníkem Červenkou z Institutu ochrany obyvatelstva z Lázní Bohdaneč máme na starosti tvorbu a samozřejmě také různé úpravy a aktualizace mapového projektu Hasičského záchranného sboru České republiky. Já vám ve své prezentaci představím ten mapový projekt, co to vlastně je. Potom budu pokračovat nějakou historií, jak se u hasičů ten projekt, ta podkladová mapa vyvíjela. Dále zmíním, jaká je struktura té podkladové mapy. Ukážu vám jednotlivá měřítka, protože děláme celou měřítkovou řadu samozřejmě. A potom zmíním nějaká specifika té naší podkladové mapy a na závěr bych uvedl takové hlavní principy, které se snažíme dodržovat při tvorbě naší speciální hasičské mapy. Tak nejprve, co to vlastně ten mapový projekt je. Nevím, nakolik, vidím tady mezi sebou, mezi námi jako odborníky, všichni jste odborníci, tak možná to pro vás bude příliš jednoduché nebo zjednodušené, ale já jsem se to snažil připravit i pro laiky tu přednášku, takže mapový projekt připravujeme v prostředí ESRI ArcGIS Desktop. V podstatě se jedná o jeden jediný MXD dokument, to znamená soubor, který obsahuje všechna měřítka té podkladové mapy vlastně, jak jsem řekl, v jednom souboru. Výsledek je potom publikován ve formě mapových dlaždic, to znamená obrázků ve formátu JPEG, tuším o velikosti 256 na 256 pixelů. A ta naše podkladová mapa, kterou takto vytváříme, je připravována v současnosti ve třech verzích. To znamená, že když jsem řekl, že to je jeden soubor, tak to jsou ve skutečnosti vlastně tři soubory. Podle toho, v jaké koncové aplikaci je ta mapa používána, protože kvůli licenčním podmínkám nemůžeme všechny ty mapy, které mají k dispozici třeba operátoři na tísňových linkách, tak pouštět i do veřejné distribuce nebo k veřejnému použití. Něco o historii toho mapového projektu. Do roku 2008 byl ten mapový projekt v podstatě i pro koncové uživatele k dispozici pouze ve formě vektorů, což přinášelo řadu problémů. Tím prvotním problémem byl hlavně na začátku nedostatek dat, jak už tady zmínil kolega Jedlička. S tím jsme se potýkali v takových těch raných stádiích a později, jak nedávno zmínil plukovník Prudil na ESRI konferenci tady v Praze, jsme se dostávali k dalším a dalším datovým zdrojům. Ta data, která jsme nemohli, jak tam hezky řekl, ukradnout, tak jsme museli nakoupit. A řekl bych, že v současnosti už těch poskytovatelů je dost na to, abychom byli schopni konkurovat mapovým serverům, jako je Google nebo mapy. A největší odměnou je to, že když přijdete dneska na operační středisko, tak tam opravdu nevidíte to, že ti operátoři by měli spuštěné mapy.cz nebo Google nebo nedej bože starou infomapu z 90. let, jak tomu kdysi bývalo. A používají skutečně to, co se od nich očekává, a to je ten náš GIS a ta naše podkladová mapa. Dříve tím, jak byla ta data vykreslována v těch vektorech, tak dalším problémem byla jejich nedostatečná rychlost, protože ty odzvy byly opravdu dlouhé a samozřejmě logicky s tím souvisely i omezené možnosti toho kartografického podání, protože musela být používána opravdu jednoduchá symbologie. Od té doby se mnohé změnilo a dneska jsme dospěli k tomu, co tady vidíte. Ta struktura toho mapového projektu má celkem 11 stupňů měřítkové řady, od 1 k 2 milionům po 1 k tisícům. To je vlastně novinka v posledním roce, že jsme začali vytvářet i ty dlaždice v tomto měřítku, protože
Některá data, která máme nyní k dispozici, už nebylo možné zobrazit v měřítku menším. Jak už jsem zmiňoval, tak ten mapový projekt je distribuován ve formě mapových dlaždic. V tom největším měřítku, nebo vlastně v měřících 21 000 a větších, obsahuje ten mapový projekt více než 100 zdrojových vrstev a ty jsou reprezentovány více než 150 symboly mapovými značkami. To samozřejmě vyžaduje i velmi, velmi pečlivou dokumentaci, protože při jakékoliv aktualizaci je potom poměrně náročné zachovat tu podobu tak, jak jsou na ní operátoři zvyklí, a proto vše pečlivě evidujeme. Pro umisťování popisků využíváme nadstavbu pro ArcGIS Desktop, nadstavbu Maplex, která umožňuje poměrně sofistikované a přitom automatizované umisťování těch popisků, což nám umožňuje velmi rychlou aktualizaci v případě potřeby. Nepoužíváme tedy žádné anotace, nevím, jestli s tím pojmem jste všichni seznámeni, ale prostě ten popis té mapy je plně automatizován. Pravidelná aktualizace té mapy se provádí jednou za půl roku, maximálně jednou za rok, a pomocí diskuzního fóra sdílíme s kolegy z ostatních krajů různé návrhy na zlepšení, doplnění nebo opravy té podkladové mapy. Mapa je potom používána v mnoha klientských aplikacích, ať už offline nebo online. A ta základní podoba té podkladové mapy je veřejně dostupná i na adrese gis.cz. Tady vidíte ukázky některých měřítek vybraných z té měřítkové řady, kterou používáme. Tady k tomu asi není moc co dodávat, jenže se snažíme zachovat určitou návaznost a to bude potom vidět i na tom závěrečném slajdu, kde zmíním ty principy, které se snažíme dodržovat při té tvorbě podkladové mapy. A teď bych přešel k těm specifikům, které ta naše hasičská mapa obsahuje oproti jiným mapovým serverům, které znáte. Nejen pro operátory, ale i pro další využití v rámci integrovaného záchranného systému je důležité mít v mapě zobrazeny například administrativní hranice. My značíme vlastně všechny hranice od úrovně krajů nebo samozřejmě i států až po úroveň obcí, včetně hranic obcí nebo obcí s rozšířenou působností. A dále se na našich mapách objevuje oproti standardu kilometráž a číselné označení všech pozemních komunikací. Pro operátory může být užitečná i kilometráž vodních toků, tedy jejich splavných úseků. Samozřejmostí je označení, včetně popisku, všech železničních přejezdů. Jak jsem zmiňoval tu logickou návaznost jednotlivých měřítek, tak ta návaznost se týká i popisků, které v mapě používáme. Tady vidíte například popis krajského města je proveden jiným fontem než popis obce nebo popis části obce, a to se to potom týká i dalších sídel, jako jsou obce s rozšířenou působností, základní sídelní jednotky, a všechno má přesně definován svůj fond, svůj řez, a podle toho vlastně operátor může hned z mapy poznat, jestli konkrétní sídlo má ten nebo onen statut. Asi dva roky používáme také nádherný stínovaný reliéf, který dodává mapě takovou tu hloubku a představu o struktuře terénu. Používáme data
z digitálního modelu terénu čtvrté generace od Českého úřadu zeměměřického a katastrálního. Dále se v mapě objevují všechna místní jména, takže operátoři nad nimi můžou i vyhledávat a snadno najít i taková místa, která běžně v mapách zmíněná nejsou. K tomu opět využíváme data od ČUZK, konkrétně data GeoNames. A dalším prvkem je třeba výrazné rozlišení areálů v zástavbě. Opět se jedná o data zeměměřického a katastrálního úřadu a obzvláště v prostoru těch velkých aglomerací je to velmi užitečné pro operátory, protože můžou vizuálně hned odlišit prostor například elektrárny, skládky nebo nějakých průmyslových areálů. V tom největším měřítku 1:2 a 1:1000 používáme i popis všech adresních bodů, a to včetně čísel orientačních, takže nejenom čísla popisná. Takže pro operátora, který samozřejmě nad těmito adresními body může i vyhledávat, tak je jednoduché i vizuálně zkontrolovat umístění v mapě pomocí těch popisků. A v centrech velkých měst má svůj význam i zvýraznění významných budov, ať už jde o různé veřejné budovy, sakrální stavby a podobně. A tady už se dostáváme k tomu poslednímu slajdu, kde jsou uvedeny ty hlavní principy, které se snažíme dodržovat při té tvorbě podkladové mapy. Jak už jsem řekl, je to návaznost té symbologie jednotlivých měřítek. Nejde jenom o ty popisky, ale samozřejmě o všechny mapové značky. Intuitivní symbologie tak, aby operátoři bez jakéhokoliv značkového klíče byli schopni identifikovat každý prvek mapy, pokud možno. Například u kilometráže silnic jste si mohli všimnout, že se snažíme dodržovat ten vzhled, který odpovídá značení v terénu, takže například tu kilometráž máme pomocí malých takových žlutých tabulek s údením toho kilometru. Jak už jsem také uvedl, používáme jen geoprostorový, ne kartografický model, to znamená, nepoužíváme žádnou složitou symbologii v terminologii ArcGIS od ESRI, nepoužíváme kartografické reprezentace, čímž se nám výrazně usnadňuje aktualizace, která probíhá, jak jsem říkal, jednou za půl roku až jednou za rok. Používáme také takzvané generáty. To jsou vrstvy vzniklé generalizací těch původních zdrojových dat. A co se mi týče metod generalizace, tak používáme především výběr a potom zjednodušení tvarů. Omezená je barevnost mapy, tak aby operátoři, kteří používají tu mapu v podstatě po celou dobu své 12-hodinové služby, mohli bez problému pozorovat na tom monitoru aktuální situaci a snažíme se tedy, aby byly použity co nejvíce tlumené barvy, ale přitom odlišeny ty hlavní prvky. Samozřejmě snaha je o maximální aktuálnost. Díky tomu, že celou podkladovou mapu máme ve správě jako Hasičský záchranný sbor České republiky, tak víceméně jakákoliv aktualizace v případě, že je potřeba v jiném intervalu než ten, který jsem zmínil, tak probíhá velmi operativně a velmi rychle a v podstatě během týdne jsme připraveni mít hotovou mapu z aktuálních dat, která jsou dostupná. Celkově všechno to, co bylo zmíněno, přispívá k maximální informační hodnotě té mapy při zachování čitelnosti a jak už jsem říkal, tak myslím si, že největší odměnou je pro nás to, že operátoři ty mapy opravdu používají a jak podle toho, jaké máme odezvy, tak myslím, že k obou straně spokojenosti. Já vám děkuju za pozornost a pokud máte jakékoliv dotazy, tak
A ještě kolega mě tady připomněl, kdybyste se chtěli podívat na porovnání našich map s mapami CZ nebo s mapami od Google, tak tamhle vzadu se můžete podívat na ten poster, který tam máme pověšený a nalézt nějaké další informace o vývoji toho mapového projektu a možná něco, co jsem tady zapomněl zmínit. Děkuju.